Odepsáno. Podcast Veroniky Wagner a Tomáše Kucka. Podepsáno, odškrtnuto, hotovo. Odepsáno, nezdar. Budeme mluvit o tom, jak se dostat k úspěchu, budeme mluvit o tom, jak se poprat s neúspěchem, budeme mluvit o tom, co je podepsáno a odepsáno. Přesně takhle se jmenuje tenhle podcast, u kterého je se mnou Veronika Wagner a Tomáš Kucek. Ahoj. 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 Co to vlastně je podepsáno a odepsáno z tvýho pohledu? Když se řekne podepsáno, co si pod tím představíš? Podepsáno si představím, vlastně celý ten koncept byl myšlený tak, že podepsáno znamená pro nás jako makléře nějaký úspěch. My máme vlastně v tom celém dílu máme několik podepsáno. Rezervační smlouva, kupní smlouva, pak i předávací protokol. Takže to podepsáno vlastně je pro nás určitý díl úspěchu a proto vlastně jako podepsáno i v životě, když něco podepíšeš, tak zpravidla je to vlastně jako úspěšný krok. No, někdy to může být i průšvih, když podepíšeš něco, co si podepisovat neměl. Přemýšlel jsem o tom. Když se řekne podepsáno, představíš si pod tím ten úspěch? Určitě. Jo? Každopádně. Podpis rovná se úspěch. Podpis je ten konec, to je ten bod, ke kterému směřujeme, jo? Není to ještě ta úplně třešnička na dortu, ale jakmile máme podepsáno, tak si myslím, že si pomyslně můžeme všichni oddechnout. No a ten opak je v našem případě odepsáno. Takže kdy už je ta chvíle si říct, tohle odepisuju. Tady už se toho podpisu nedočkám. Kdy je ta chvíle? To asi u každý, pokud se budeme bavit o realitách, a teď jsme v tom realitním světě, o životě. Nebo o životě, když něco trvá asi příliš dlouho, si myslím. Já jsem docela trpělivý člověk, ale jakmile to překročí nějakou mez, nějakou hranici, kdy už se řeknu, to už prostě je tak strašně dlouho, že prostě pojďme to jako odepsat, pojďme se smířit s tím, že to nebude podepsáno. Tomáši, odepsáno. V jakou chvíli si řekneš hotovo? Já jsem velký bojovník, taky jsem trpělivý a když si jako zvážím všechny možnosti, abych je vyčerpal na maximum a řeknu si, že už vlastně tady cesta nejde, tak to odepíšu, odepsáno a jde se dál. Je těžší si přiznat, že teď už je ta chvíle něco odepsat? Tak asi jako v životě, no. Vždycky je to těžší, může to být ale polehčující, může to být vlastně nová cesta, něco končí, něco začíná, takže podle mě je to vlastně cesta k novému začátku. A je to vlastně jako asi správně si říct, tady už to nejde, odepsáno. Podepsáno a odepsáno budeme mluvit hlavně o realitách, o realitním biznisu, ale taky o životě, protože ono to všechno spolu úzce souvisí. A abychom si taky představili oba dva protagonisty, tak Veronika Wagner je, co jsem tak jako si já řekl, úspěšná realitní makléřka, dáma v realitním biznisu, která začala tím, že prodávala nějaký konkrétní projekt, což nevím, jestli vlastně si nezačala úplně z opačného konce než většina realitáků, protože ti se k tomu musí propracovat, aby prodávali nějaký koncept a ty si se od toho odrazila. Není to tak, že by si vlastně tímhle to by měl být vrchol kariéry, prodávat nějaký projekt? Vlastně, když to takhle říkáš, a když to slyším jako poprvé nahlas, tak je to tak, no. Je to tak, že každý vlastně touží nebo sní o tom, že by nějaký developerský projekt prodával. Já jsem tím začínala, je to pravda, před 20 lety, ale taky proto, že vlastně byla jiná doba a fungovalo všechno jinak. Takže ten developerský projekt, který jsme tehdy prodávali v Mladé Boleslavi, tak říkám, to začínalo všechno jako na zelený louce a fungovalo to všechno úplně jinak, takže dneska by to určitě nebylo možné jako začínat v realitách prodejem 120 bytových jednotek. A když jsem chtěl nějaký shrnutí tvého realitního biznisu, tak si o sobě napsala, že neprodáváš byty, domy, ale příběhy a vstupuješ lidem do života. A ono je to vlastně hrozně velká pravda, protože že jeho koupě bytu nebo domu nebo jeho prodej je prostě obrovský životní krok. Je to tak. A vlastně to je to, co mě prvotně zajímá, na co se zaměřuju, když mi někdo zavolá, že potřebuje něco prodat a sejdeme se u nich na té nemovitosti, tak se zajímám o toho člověka, o to vlastně proč, co ho k tomu vede a vím, že spolu budeme trávit dalšího půl roku, někdy rok, někdy je to třeba kratší doba, ale záleží mi na tom, aby ten začátek byl postavený na pevných základech a na té důvěře. Takže ten příběh jejich mě vlastně zajímá, co je zatím, proč to prodávají.
No a Tomáš Kucek, to je, já bych řekl, Jára Cimrman moderního biznisu, protože když jsem pročetl tvůj životopis, tak to byl psí salon, pak barbershopy a teďko luxusní nemovitosti. Ještě do toho eventová agentura. A eventová agentura, aby to nebylo začal málo. jsem 19 s počítačovým servisem. Jo. Ale nutno říct, jako, že vlastně ve všem si se dostal docela daleko. Ve všem jsem se dostal tam, kam jsem chtěl. Každou firmu, kterou jsem založil, tak se vlastně podařila i úspěšně prodat nebo předat parťákovi. A skoro, když jsem o tom přemýšlel, tak vlastně každá firma mi vydržela plus minus 8 let. Já mám jako 8letku, že prostě 8 let, jakmile něco funguje, tak mě to přestává bavit. Aha. Se ženou jsem letos 11 let. A sakra. Už 3 roky přesluhuje. Ona to ví. Ale tak tam věřím, že to bude fungovat dál, že tam to těch 8 let nebude pokračovat a pravdou je, že vlastně... Asi době 7, tak se rok půjde domů. Je to tak. No a vlastně všechny ty firmy mají jedno společný a tak jsem se dostal k realitám a to je obchod a marketing. A všechny vlastně jako mě vždycky bavil obchod a marketing a v těch realitách se to dá vlastně dneska krásně aplikovat díky té moderní době, díky marketingu, sociálním sítím, onlineu, tak vlastně mě to začalo bavit úplně stejně jako ty všechny firmy a já když se do něčeho pustím, tak prostě naplno. Protože nemá smysl vlastně dělat něco napůl. A korti v realitách. No a po realitách budeš dělat co? Psychologa. A to je docela obor, který začíná být hodně žádaný. No, jo, to je Moje super. hloupý, nebude dělat něco, co končí. Taky moje žena. Ty to testuju. Krizový manažer ještě bych si to mohl spojit, To je zase spojený s firmama, to už moc nechci. Ale reality mě baví. Kolik let ještě teda? Do těch 8 let? Tak ještě 5. 4-5. No. Ale tak uvidím. No. 4-5, to mi... To stihneš mezi tím vystudovat prostě tu nebo si udělat psychoterapeutický výcvik. A... Ono jako realiták, to mi Verčera zapravdu, je mnohdy jako psycholog. No. Já teda bohužel k těm příběhu jsem za minulý rok měl fakt hodně jako rozvodů. A to člověk musí být trochu psycholog, protože ty, co se rozvádí, tak je to složitá situace, je to většinou nehezká situace, jako když jsou v tom děti a pejsci a další jako s tím spojený. Takže člověk opravdu musí být jako psycholog a dělat to tak, aby ten obchod byl pro obě strany vlastně nějak snesitelný. No. Takže ono, a i mnohdy, když člověk poslouchá ty příběhy, tak je trošku tím psychologem. No a teď ještě musíš být nestranný. Protože ona ti vypráví, jak on. Ano. A on ti vypráví, jak on. Ano, je to tak. No. Je to tak. To není jednoduchý. No a teď teda začneme těžkýma otázkama, protože já tak jako bych tu a tam vám chtěl položit těžkou otázku. Tak jak byste představili jeden druhýho? Od Tomáše. Dáma má přednost, nemá? Ne, právě. Vy se toho bojíte. Ne, naopak, aby jako měla Veronika pak nabito. Já mám inspiraci. Aby měla čas. Já Verču znám několik let. Vlastně, já když jsem začal s realitama, tak jsem sledoval pár makléřů a Verča mi tak nějak jako, na tu si pamatuju, protože jinak je pěkná teda. A potom... Další rozvod? No, 11. Já vám to pak prodám, tu nemovitost. Ona mi říkala, že mám říct, je pěkná. No a potom vlastně i se mi líbilo, jak vystupuje, protože dneska těch realitních, nebo na těch realitách vystupují různý dámy, některý jako velmi obdařený, některý na to mají postavený marketing, což já prostě jako nemám úplně rád, protože přece jenom ten makléř není o tom, jak úplně jako vypadá, ale spíš to, co umí. No. Takže já si Verču pamatuju, že hezky vystupovala, že ten biznis se mi opravdu líbil, jak prezentovala, líbily se mi její výsledky. Já si pamatuju, že jsem jí furt viděl Mladá Boleslav, Stará Boleslav a když jsem jí vlastně jako napsal, už jsme se poznali, tak ona, že je z Prahy. Říkám, tak to je skvělý. Takže za mě jako šikovná ženská, skvělá prezentace toho řemesla a vlastně i proto jsem jí oslovil, jestli bychom spolu nedali kafe a tak se mi to hrozně líbilo, jsme se jako bavili, že 2 hoďky byly krátký, že říkám, Verčo, pojďme zkusit spolu dělat podcast. Takhle. Takhle se dneska balí realitní makléřky. To je krásný. Dobře. No a teď teda Veronika, co nám řekne o Tomášovi. Zatím to vypadá, že se tady jenom chválíte, tyjo. No, jestli můžu jenom takovou myšlenku navázat, že vlastně je úžasný, jako jak fungují ty sociální sítě, protože vy jste řekl, že mě vlastně znáte jako několik let. Jo?
Ale já vás neznám jako několik let. No tak dělám blbý marketing. No. Ale ne, jako známe se, ale přes ty sítě. Sledujeme se. Sledujeme se několik let. A to je vlastně jako úžasný, protože vy si někoho navnímáte a máte pocit, vlastně pak se s ním potkáte na poprvé naživo, ale už máte pocit, že se vlastně znáte. Jo. Takže to je jako úžasný nástroj, ty sociální sítě. Takže Tomáš je realitní makléř, který já vnímám jako takový svěží vítr do těch realit. Takže já jsem ho začala taky sledovat a říkala jsem si, tyjo, to je hustý, protože člověk jako po těch 20 letech může být třeba unavený, nebo ten marketing, já když jsem začínala, tak jako sociální sítě nebyly. Takže jsem si tu cestu teprve k ním hledala, ale on už vlastně najel do toho světa těch realit a už ty sociální sítě a ten marketing, protože je v něm zběhlej, tak bylo to jako přirozená součást jeho. Takže pro mě on je v realitách jako svěží vítr, je z něj cítit taky důvěra, což jako si myslím, že je prostě absolutně jako to nejdůležitější, co by ten makléř měl mít. Důvěryhodnost, aha. Přesně tak. A co bych ještě? Já vím o něm, že má 2 děti. Neshodli jsme se teda před natáčením na tom, kolik je Grýmu let. 7 a 10 let. A dceři je 10, jo, to si pamatuju. Jsou moje obě. Jsou papírový. No, takže tolik bych jako k Tomášovi, no, že to je jako příjemný svěží vítr do realit. No dobře, svěží vítr je hezký. To je takový... Tak jste se vychválili na začátku. Jdeme k tomu, co máme v názvu, a to je podepsáno a odepsáno. Tak pojďme. Co jsi naposledy podepsala? A teď opravdu dneska, nebo včera, nebo vzpomeneš? No jasný, jo. To je věc, kterou jsem si myslela, že bude odepsaná. Aha, no, to je docela fakt zajímavé. Dobrý, já to mám opačně. A to nebylo připravený. Jo, podepsali jsme rezervační smlouvu na dům, který jsme skoro 1,5 roku nabízeli a myslela jsem si, že už jako budeme muset táhnout, protože opravdu to jako jsem měla pocit, že to vlastně nikam nebere, že to bude odepsáno. Tak jsme podepsali rezervační smlouvu, tak mám z toho obrovskou radost. No a jak je to, říká se, nebo okřídlený přísloví praví, každé zboží má svého kupce? Je to tak i u těch nemovitostí? Já to říkám pořád, jo, že každá vlastně ta věc jako má svýho kupce, ale musí si to najít nějakou hladinu cenovou, ideálně, aby se to potkalo jako nabídka s poptávkou. A tady třeba konkrétně o tom případu, o kterém mluvím, tak jsme s tím majitelem fakt řešili, že my už jsme byli na cenové hladině, že on za to ty peníze jako reálně opravdu dal, ale nikdo nebyl schopný jako, nebo ochotný to akceptovat. 1,5 roku jste čekali, jo? No. A toto přede mnou 0,5 roku nabízela jiná realitní kancelář, takže vlastně ten jako jeho prodej byl fakt dlouhý. Ale on to byl trošku designový úlet, jako když to řeknu, abych to řekla jako hezky. A ona ta nemovitost jako byla hezká, ale prostě nebyla pro každýho. Jo. Ale vlastně potvrzuje to, že každá nemovitost má svého kupce. No a takhle, 1,5 roku, mě třeba, já jsem nedávno prodával barák, takže jsem strašně chytrý, chalupu. A jako teda mějí realitka to prodávala, že jo. Ale mě řekli po měsíci, že když se to jako po měsíci neprodá, že musíme s cenou dolů. A 1,5 roku prodáváš. Hýbalo se cenou, nebo jsi to prostě 1,5 roku držela? Ne, hýbalo se s cenou, ale hýbalo se s ní pomalu. Jo. Opravdu jsme si jako ten čas tomu dali, ale my jsme... se nahoru. Co je pomalu? Třeba 0,5 roku jsme nechali jako fakt tu cenu. Okay. A my jsme věděli, že ta nemovitost je fakt specifická, je na specifickém místě, takže opravdu jakože hledáme klienta, který jako se do toho zamiluje. No, je specifický, ano. A přišli opravdu, jako si to sedlo, mají to specifický. Kupující je opravdu taky jako specifický. Mě třeba napadá, takže... co to mohlo být? Neprodával pan Okamura ten svůj kulatý barák? Protože to je velmi specifický majitel, velmi specifická nemovitost. Bylo to takový, že mi lidi jako psali, když jsem třeba na sociálních sítích dávala jako fotky z toho domu a tak mi lidi psali, nebo jiní makléři, teď nevím, jak si to můžu říct, aby to nevyznělo jako hloupě, jo, ale psali mi, tohle dáte jako druhý Vémolu, protože to bylo fakt jako prostě takový vémolojní. No. Jo. No tak zase... MMA bojovníků je víc než jeden, že jo? Jo. A myslím si, když si tak jako představím, co bych si představil pod tímhletím interiérem, tak fotbalistů je taky dost. Jo. No, a mají prachy, Sportovci to koupili. Jo, nebyli jsme daleko od pravdy. Tomáši, co ty jsi naposled podepsal? Já jsem podepsal už vlastně v listopadu a asi včera jsem to odepsal, takže já to mám obráceně. My jsme podepsali pozemek celkem rychlej zájemce,
všechno sluncem zalitý, pak nám tam do toho trošku hodil dodavatel energie, prostě nějaký technologie, že by udělal, slíbil, my jsme to slíbili tomu kupujícímu, no a nakonec ten dodavatel energie říká, hele, ještě to asi bude chvilku jako trvat a vlastně jako teďka řešíme, že nám o to ten kupující kvůli tomu se odstoupit. Takže já jsem podepsal a včera jsem to asi vlastně odepsal. Takže i to se prostě jako stává, no. Hezky, jak odpovídáš na otázku, kterou jsem nepoložil, ale dobře. No, ptal se, když jsem to podepsal. Když a já jsem něco podepsal, tak, já jsem to otočil. Tak si říkal, Tak, a já jsem to otočil, že jsem odepsal rovnou. Dobře. Už jsme o tom trošku mluvili, ale když se zamyslíte nad tím biznisem, jak člověk pozná, že je čas odepsat? Že opravdu prostě už to dál nepovede. No, tak to je ten příklad, co jsem řekl prostě. Kupující už vlastně jako jsou dlouhodobě jako naštvaný, napnutý, majitel vlastně jako taky a já taky, protože ten vlastně jako biznis se dlouho táhne a pak prostě si člověk řekne, hele dobrý, vrátíme kauci, tamhle to napravíme, spustíme inzerci znova a jdeme dál, hotovo. No. Prostě vyčerpal jsem veškeré možnosti, je to hodně o vyjednávání, jestliže jsem využil prostě všechny možnosti i v tom vyjednávání, tak prostě jde si dál. Není čas ztrácet čas. Jak to máš ty? Když si jako řekneš, hele, tak dost. No, tak většinou ta zprostředkovatelská smlouva je na půl roku. Jo, takže někdy se taky stane, že prostě dojdeme do bodu, kdy ona skončí a majitelé jako nechtějí pokračovat se mnou, protože oni třeba mají pocit, že tomu nebylo věnováno dostatečný péče, přestože jim člověk vysvětluje, že je to vlastně tou cenou. Takže někdy je to i odepsáno jako ze strany těch majitelů. Jako to si pojďme jako říct, že to se opravdu děje, že to není jenom na naší straně, že my bychom si řekli jako už dost. A je to ten čas, jak jsem o něm mluvila, že když něco trvá jako příliš dlouho a nikdo ze zájemců jako nevolá o tu nemovitost, fakt není zájem, tak se pak jako domluvíme, že prostě je na čase to rozpustit. Ale jako tenhle rok a půl, třeba jak jsem mluvila o té nemovitosti předtím, tak tam jako pořád někdo chodil na prohlídky, jo, takže my už jsme si říkali, už to prostě dopadne. Takže ona jakoby je to individuální, jako ten moment, kdy se řeknete odepsáno, je taky podle toho, kdy fakt jako vidíte, že jako ani z jedné strany už není chuť jako pokračovat v té spolupráci. No. Ani vás už to potom asi jako přestává bavit, že jezdit na to stejné místo, když víte, že tam odpovídat není na ty jako stejný prostor a majitel nechce hejbat s cenou úplně, že jo. Mnohdy se taky stává, že majitel na začátku se domluví na nějaký strategii a pak v průběhu trošku jako tu strategii mění. Jo? A to je potom taky těžký. Je to tak, no. Tam je jasný, že ta práce, představuju si to tak, práce toho realitáka začíná tím, že právě se musí domluvit rozumná cena. A tam asi to hned narazí, ne? Protože umím si představit, že jsem majitel jakýkoliv nemovitosti a mám nějakou představu, kolik potřebuju peněz, nebo co si chci koupit dál, nebo vlastně kolik potřebuju peněz. A teď si, jak to je? Pozvu já si realitáka, nebo realiták si mě najde, když já to dám někde naivně sám na inzerci? Nebo jak to chodí? Jak to funguje u nás? Mně napadá jako otázka na tebe, protože jsi říkal jenom, že si prodával tu chatu. No, ano. Měl jsi jako v hlavě nastaveno na začátku, já bych ale za to potřeboval si koupit jako tohle. Ne, tak já jsem zdědil chalupu. Ano. A to hůř. Věděl jsem, že tam rozhodně nechci jezdit, nejsem chalupovej typ. Jasný. A moje sestra spoludědička je na tom úplně stejně. Jo. A protože jsme tu chalupu znali a věděli jsme, jak se o ní naše maminka nestarala a že tam jako dlouho chyběla nějaká péče, tak jsme říkali, hele, prodáme to, půjdeme na večeři a je to vyřízen. Jo, takhle nějak jsme to od toho čekali. Takže mě třeba strašně příjemně překvapilo, když přišel ten realiták a řekl, to má velký peníze, ne? Prostě přes 1 000 000 korun. Takže vy jste byli ti, kdo si myslel, že mít, takže to je ideální pro toho makléře. My jsme byli jako hrozně spokojení. No a musím říct, že jsem teda jako nesmírně ocenil práci toho realitáka, protože on tam prostě tolikrát musel jet a tolikrát těm lidem vysvětlovat, protože že jo, nemovitost, a určitě to znáte, nemovitost za 1,2 milionu. A teď vám začne volat strašně lidí, kteří hledají bydlení a řeknou si super chalupa, ale já tam budu bydlet nastálo. A on zve telefon a první, a ještě ani neřekl dobrý den, a říkal, není to na bydlení. Opravdu to není na bydlení. Je to na to, abyste si s tím 5 let hráli a za 5 let z toho uděláte docela dobrou chalupu na víkendy. Jo? No ale ty lidi, a to jistě taky zase potvrdíte, prostě potřebují bydlet, nemají prachy, za 1,2 je to super cena, že jo? A oni si řeknou, tada, bydlím. Yeah. No a prostě, ne, já se tam chci podívat. Teď je to 50 kilometrů, že jo? On tam s každým jede.
To není na bydlení. Já jsem vám to říkal. Tak nic, děkuju, naschledanou. No to bych se zabil. Vy jste se tady vyzkoušeli vlastně, že ten realiťák jako je potřebný, je dobrý. Jako No ta funkce, jako, nebo ta je pozice dobrý. toho makléře. A hlavně, když jsme pak museli jít s cenou dolů, a on říkal, no tak já půjdu teda dolů i jako s tou svojí provizí, tak jsem říkal, no to v žádném případě prostě, protože ty jsi se měl tolikrát, že jako to je vlastně si v mínusu. Málo vás. Ideální, ano, ideální klient. No ne, ale tak jako, když člověk jako o tom přemýšlí reálně. Co budeš teďka prodávat? Teď dlouho nic. Ale, no ne, tak začíná to tím, že si prostě musíme říct tu cenu a asi to nebejvá takhle jako u mě, že jo. Musíte říct prostě, no tolik ne, to si blázen. A nebo jo? Já jenom, jestli můžu jako říct z té 20letý praxe. Jo, když se ohlídnu zpátky, tak je to, tahle otázka je čím dál tím náročnější. Že ty lidi jsou čím dál tím náročnější a jako by neměli důvěru v to, co jim říkáme, jo, protože oni vědí nejlíp. A hlavně nesmějí předtím jít do hospody. tam prostě vědí jako všichni nejlíp, za kolik by to měl teda nabízet. A pak se s tím jako fakt těžko pracuje. No, takže... Podle mě hospoda ještě dobrá, horší Facebook, ne? No to taky. Tam jo, jsou Nebo ještě soused, chytřejší. nebo soused, který prodává něco, prodával před 5 rokama tady nějaký byt, že jo, za něco. Ano, to je prostě jako, No ale takže tak to třeba je naceňování... přece orientace, ne? Pokud soused prodal před 5 lety něco, no Ne, tak Rgot... není to dneska už orientace. Já nesouhlasím. No tak před 5 lety, co z toho vyčteš? No dám o 1 milion víc? To Ne? právě ne. Není tomu tak? To právě... No tak pojďme Protože na to, on mohl pojďme mít od třeba začátku. nádherný luxusní byt po rekonstrukci, třeba. Jo? No. Ale já mám prostě v původním stavu s umakartovým jádrem, ještě tam mám plíseň na stropě a prostě... Ale nechávám prostor kreativitě. Já spíš vidím problém v tom, že ten soused, nebo když ty si viděl třeba, že soused v prvním patře to prodával za tolik, tak ty bys chtěl za tolik, tak ty vlastně nevíš, za kolik to fakt reálně prodal. Ty jsi třeba věděl v inzerci, že to prodával za nějakou částku, ale ty už nevíš, pokud se nepodíváš na katastr, nestáhneš si kupní smlouvu, za kolik tak fakt prodal. Ale máš to v té hlavě. Jo? Ten byt byl přece za 12. No ale co když se prodal za 10, za 11? Já jsem prodával byt v Říčanech minulého roku a paní mi říká, soused to prodal, nakoupil za 10 milionů. Říkám, tyjo, za 10, to je fakt hodně. Já jsem si to stáhl, tu koupku. Koupil to před x rokama za 4,5 milionu. A jí to pak říká, on říká, jo, asi je to možný. Aha. Já myslím, že soused se vytahoval. A najednou to naceňování úplně prostě někde jinde. To je těžká disciplína naceňování. No je to ta nejtěžší disciplína. No a počkej, a to je teda vaše práce? Je to tak, že prostě přijdu za klientem a první, je to tak? Ano. První, co si musíme domluvit, za kolik to teda budeme prodávat. Jo. Tak v momentě, kdy si už sedneme, kdy už teda známe ty svý příběhy a už si řekneme, jako půjdeme společně do Začíná toho. to příběhama, jo? Začíná to. U mě teda jo. Fakt? My si Přijedeš povídáme, a vyprávíš. Fakt si povídáme. Mladá Boleslav, tohleto, studovala. Jo. Spíš mě zajímají jejich příběhy. Aha. Spíš jako fakt, já si s nima hodně povídám. Jo. Já jsem takový jako v jedno velký ucho, mě to baví. No a když už se teda domluvíme, že půjdeme společně do té spolupráce, co se smějete? Co vám říká jako za příběhy, to mě zajímá. Tak teď si třeba vybavuji jeden konkrétní případ, prostě mi začnou vyprávět, jak to stavěli. Jo, před No, tak to je 16 nejhorší. lety. No to je klučik. Před 16 lety to začali stavět, že jo, to 2 a je. děti. No. Tak to neprodám. To bude za hodně peněz. No, No, jo. Protože, ale já to chápu, oni Mám si k toho tomu ten váží, vztah. oni si toho Tak. váží. To já zase jako chápu. Jo, takže já ale Jo. opravdu jako s tou úctou k ním s tím To celou chápu. dobu jako pracuju, že teda dobře, není to nemovitost, kterou koupili v dražbě třeba na kšeft. Jo, takže prostě opravdu tohle si jako navnímám, takže když už se domluvíme na té spolupráci, no tak přijde to naceňování. A teď jako jejich představy jsou úplně někde jinde než ty moje představy. A je to těžký. A tam už se vám nepromítne ten příběh, jo, jako, Už se mi ale když on nepromítne. přece to stavil tady 5 let s celou rodinou po práci a tak my to zkusíme. Tam On si přichází to teda ta zaslouží. realita. On si to zaslouží. Ano, tam přichází jako prostě ta realita a reálná tržní cena, která je prostě mnohdy fakt jako jiná než ty představy. No a těžko se mi někdy jako pracuje, možná z té pozice, možná teda teď mě jako nahlas napadá, že kdybych si s nima byla tak dlouho nepovídala třeba, tak by se mi líp vyjednávalo potom, no, protože pak je fakt jako těžký s nima pracovat, ale jako dojdeme většinou k tomu závěru, že prostě je podepsáno. No dobře, ale teď teda tak oni odvypráví ten příběh, Ano. já jsem si to postavil sám, tady z cihel, který jsem vyzahumenkoval, Ano. tady za to tak, že to se to dělalo, že jo, tohle. Teď si kolem toho ty historky a teď už jsme starý, potřebujeme někam do města, aby jsme měli blíž doktorovi. No a teď teda ty musíš říct, hele, reálně, stavil jsi to pěkně, ale před 20 lety. Dneska už ty materiály jsou jinde, taky to zateplení, tohle příběhy, že jo, tohle, tepelný štítek a tak. No a tam přijde argument, A tam přijde, no, ale ta naše lokalita, ten dům, kde to je prostě tak výjimečný,
Že úplně jako, to je jedno, že tady máme umakár, že prostě máme, nevím, střechu z čeho, ale to místo je tak jedinečný. Prostě. Takže tak vlastně jako pořád je to prostě práce, jako práce s lidma a vyjednávání. No a když se teda dobereme tomu, tak většinou jako se samozřejmě domluvíme na tom, kde je ta reálná tržní cena. Jo, OK, pojďme to zkusit jako o trošku víc. Já nedoporučuji to úplně přestřelit, protože ten první měsíc prostě ukáže sám. No a není třeba tohle cesta, že řekneš, tak jo, myslíte si, že 15, já myslím 12, ale pojďme tam těch 15 napsat a když se za měsíc nikdo nevozve, tak půjdeme dolů, ne? No, samozřejmě, je to jedna z těch cest, jo, který já už Chápu, jako na že máš podepsáno půl roku a už ti tam pak ten měsíc chybí. No. Já to nedělám. Ne? No. Já to nemám rád, protože takhle asi neznamená, že to Verča dělá teda, jo, aby to nevyznělo. Ale já to nedělám, protože po tom měsíci, což Verča říká správně, je vlastně celkem hned vidět, jaký je o to zájem. Jo? Asi když se bavíme o nemovitostech 20 milionů plus, tak tam je to složitější, berme takový ty běžnější, Praha v okolí, tak tam během toho měsíce fakt vidíš, jaký je o to zájem. A když o to zájem není, tak klasicky prostě redky volají a říkají, no jo, pane Jonáš, ale víte, ta fasáda není tak úplně super. Teď lítají ty letadla tam. Teď a začnou prostě vymýšlet různý argumenty, aby se ta cena stáhla. Jenom to prostě špatně nacenili. Jo? A to já prostě nedělám. Takže já musím říct teda super klienty, že mě mají jako toho odborníka, že mi věří a to, co jim napíšu, tak je většinou akceptováno, pokud ne, tak je diskuze a pokud mají pádný argument, tak já nemám problém tu cenu navýšit. Nejsem jako moudrc, že jo? Nejsem jako ten nejmoudřejší v tom, takže když mi dají argument, tak já řeknu, aha, OK, a můžeme to navýšit. Ale fakt takový to jako, pojďme to zkusit o miliony navíš a pak uvidíme, tak většinou ten klient už to tak má jako nějak navnímaný a nechce se mu o ty miliony stahovat. Prostě nechce. Jo? To nevidí na tom účtě. Jo, anebo co si za to můžu koupit. Jo? A to je trošku, co jsem říkal, trošku ta strategie mění. Na začátku můžou říct, jo, tak to pak jako snížíme, ale pak, když jim zavoláte, tak ne, pojďme to ještě nechat. Jo? A když nikdo nevolá, no, tak on se třeba někdo ozve. Jo? Takže já mám úmrtnost 20%, co nacením, tak mi ty klienti řeknou, hele, my máme fakt jako představu jinou, protože realitka nám slíbila nějaký hory doly jiná. Říkám super. No a po 2-3 měsících mi zavolaj, řekněme dobrá půlka z těch 20%, říkají, pane Kucku, my jste měl pravdu, tak pojďme to spolu prodat. No a pak to jdeme prodat. No vida. Tak to je cesta. No a teď mě napadá, v hlavě mi jede obrácený příběh, který jsem teď zažila reálně, že jsme prodávali byt, jo, 2KK, bylo jasný, prostě tohle je nejžavější zboží, jo, dneska na trhu. Domluvili jsme se na nějaký ceně, na nějaký strategii, bylo jasný, že to bude rychlý, ten prodej. Oni taky na to pospíchali, ty majitele. A prodali jsme to jako během 14 dnů, prostě, jo, bylo tam spousta prohlídek, podepsala se rezervačka, bylo to opravdu jako rychlý. Podepsáno, ale my máme na druhé straně prodávajícího naštvanýho, protože on žije s tím a usíná, že co kdyby nám býval dal někdo víc peněz, proč jsme to neskusili teda vejš, jako vy jste nám špatně poradila. Říkám, ne, my jsme byli na tomhle domluvený, my jsme si jako řekli, že to potřebujete prodat, tu strategii jsme se také domluvili a ta paní opravdu naštvaná nikdy už by nás nedoporučila. Fakt, opravdu jo. až takhle. A dostala to, co chtěla? Ano, dostala víc, než chtěla. Ale je naštvaná, protože to bylo tak strašně rychlý, že je z toho teď v šoku. Jako. To je taky těžký. No, takže ono jako... Když to prodáváš dlouho, je to blbý, když to prodáš rychle, je to zase blbý. Jo. Těžká práce. Je to práce s lidma. No, takhle. Je to víc práce s lidma, nebo je to práce s tím marketingem, médiama, reklamou, prezentací, focením, stagingem a tak? Já za sebe. No. Jednoznačně jako práce s lidma. Jo. Staging, marketing, nemluvej. Prostě, jo, je to, já si to řídím, prostě už je to věc, která prostě mi do toho nemluví, protože jako... Jako z pohledu složitosti určitě. No. Jo. I vlastně ty zájemci, kteří tam chodí, tak jako moje taková zkušenost, že nejhorší jsou takový, Ježíš, pane Kucek, to je super, já to beru, já to chci, já to hned podepíšu tady. To je taková ta první emoce. Ty neberou pak teda. Já pošlu podklady, aby to bylo všechno jako košer. A pak druhý den, jak to vypadá, no víte, my jsme ještě jako támhleto a většinou to jako nedopadne. Jo? Takže ono, opravdu ta práce s lidmi je jako to nejtěžší na to. No. Tak to mi taky, jestli můžu navázat, připomíná jeden příběh, kdy ty lidi mi podepsali i tu rezervaci a nezaplatili ten rezervační poplatek. No, tak to je vlastně stejný. No.
Takže oni to dotáhli do toho podepsáno a pak to bylo odepsáno, protože v té lhůtě prostě nezaplatili ten poplatek. Ta je dlouhá taková lhůta? Já tam měla 5 dní, zkrátila jsem ji na 2 od té doby. A od té doby mi ten pán už v životě nezvedl ani telefon. Říkám, co to je? Prostě bavíme se o nemovitosti, to bylo tenkrát za 20 milionů. Takže ty lidi si dělají dobrý den asi. A vy jste měla rezervačku nachystanou přímo na prohlídce? Ne, my jsme se pak sešli za 2 dny. Okay. Takže on komunikoval, my jsme si to poslali, odsouhlasili jsme. Takže měl čas tam nějaký na to? Jo, jako tam nejevily žádný známky toho, že by něco mělo být jinak. Takže to i podepsal majitele, jo, super, že jim už se v hlavě rozvíjí další příběh, že jo. Otvíral šampáňou. No, jasný. Tak jsem ho zase zavřela. My jsme se hodně rozjeli do těch příběhů, což je určitě dobře, ale já jsem spíš myslel, že začneme tím, abychom si řekli, co vlastně dělá realiťák a realiťákem, proč se člověk tím stane, a aby jsme začali od vás, tak proč jste se tím stali vy? Kde tak jako se ve vás našla myšlenka? No, řekněte vy, já omylem úplně. U Tomáše víme, že ten už dělal všechno, tak prostě tam že koukal, co ještě nedělal, si projížděl zlatý stránky a říkal si, tak co jsem ještě nedělal? Zlatý stránky už dlouho nebyly za mě. Ale bylo to tak, že můj známý právník mi říkal, potřebuji tady pomoc s prodejem domu, a on říká, udělej marketing, a to jsem udělal. A říká, prosím tě, potřeboval bych, abys šel na prohlídku, kdyby to šlo. A mě vlastně jako do té doby realitáci a finanční poradci byli odporní. Prostě to řemeslo jedno z mála je pro mě, a možná i dneska prostě jsou fakt to jako... zloději. No, ale bohužel můžou si za to ty lidi jako sami, protože a i dneska v těch realitácích mě to vlastně jako by řekl, valná většina to dělá jako blbě a furt nám jako to řemeslo kazí. No nicméně, tak jsem šel na tu prohlídku teda, udělal jsem tam pár prohlídek a já jsem vlastně, že mi to jako hrozně baví. Já miluji komunikaci s lidma, byť je to teda těžký, marketing, to jsem říkal, obchod taky, a tam vlastně s těma lidma děláš ten obchod, vyjednáváš, posloucháš, strategie, a mě to vlastně jako hrozně chytlo. A díky té moderní době, že se používají ty sociální sítě, tak jsem si říkal, to je vlastně jako zajímavý sociální sítě, obchod, lidi, vyjednávání, flexibilita. Jako já musím říct, že jsem toho hrozně vděčný, že to je jedno z nejlepších zaměstnání nebo podnikání, co jsem zatím kdy dělal, kdy nejsem otrokem té firmy, a nejsem otrokem těch lidí v podstatě, nejsem otrokem systému a můžu vlastně tu práci dělat v podstatě odkudkoliv, kdykoliv. A tak jsem si to dal nějak dohromady a říkám, to je vlastně super. No, tak jsem se do toho vlastně jako opřel a rok jsem dělal právě v jedné menší realice. Tam jsem poskládal tým a říkám, vlastně já jsem dělal úplně všechno pro tu realitku, kdy majitel už ani nestíhal, kolik jsem tam těch zakázek jako nosil. Říkám, já půjdu vlastně jako sám na sebe. No, tak jsem založil svou realitku. Vlastně si uvědomuji, že to je takový jako dobrý kšeft, že nemusíš mít sklad, ne? Že ty reality jsou poskládaný tak nějak jako tam, kde leží. No, zrovna. pokud máš staging, tak zrovna ten sklad máš. Jo? Na to máš někoho, ne? Nebo máš na to firmu, můžeš mít to. Jo. No a ty si tebe vyhodili ze školy. Jo, ne, ty jsi dobrovolně odešla. Dobrovolně odešla, to je v životopisu. Já jsem dobrovolně odešla kvůli matematice. Neuměla jsem si to, doteďka si to neumím dobře spočítat. Když jsem po třetí neudělala zkoušku, tak jsem dobrovolně odešla. Tak. Ale on tam jako Tomáš tak hezky vypráví, já jsem se do té práce zamilovala. Já jsem se znovu zamilovala. Já prostě co dělám, to mám prostě rád. Já prostě dovšeru naplno. A ty lidi jsou z toho úplně odpálený. A můj syn mě slyšel v autě před týdnem, mluvil jsem s klientem a on mi říká, tati, ty jsi na něj hrozně milej. Proč? Proč ne na mě? No, protože dělal bordel v autě. Ale říkám, proč mě ta práce baví. On, tyjo, no, tak jako prostě, já nevím, já si myslím, že takhle by to mělo být fajn. Já teda musím říct, že dneska je ta doba složitá a když někdo tu práci nemá rád a nedělá ji rád a je to na něj vidět, já mu to prostě řeknu. Když je prostě jako protivná prodavačka v tom obchodě a já jsem prostě milej, pozdravím, někdy prohodím slovo a ona říkám, tak tu práci nedělejte. Ona neuzbystří. Říkám, nedělejte, když vás to nebaví. No to říkám všem prostě. Já jsem takhle jednou teda, paní doktorka na pohotovosti ošetřovala mého plačícího syna a jak ho ošetřovala a hejbala mu tou zlomenou rukou, tak ho to dost bolelo a ona hrozně nadávala, že brečí, ne? Já říkám, ty ho to asi bolí, ne? No. A ona hrozně jako, že to. A já říkám, tak jděte na patologii, tam vám ty pacienti nebudou brečet, ne? A taky koukala takhle divně, no. Já jsem byl v Tomérce, měl jsem bloklý záda, byl jsem tam v 1:30 večer.
A čekal jsem tam... Normální lidi říkají v noci, teda po druhá. Jo, tak já jsem byl ještě pracovně to. A čekal jsem tam 3 hodiny, byl jsem tam sám v té čekárně, 3 hodiny jsem čekal, přišel jsem k ním do čekárny a teď jsem poslouchal monolog o tom, jak jsem mohl jít jindy a že jsem tam vlastně jako nepotřeboval. A zaplatil jsem ti 90 korun, pak ještě jsem zaplatil za parkoviště. A já jsem byl prostě, jak mi to fakt bolelo, tak jí říkám, tak jsem byl, tam byla 2 sestřičky, doktor, a já jim říkám, tak proč tu práci tady děláte? Jsem se do nich pustil, říkám, proč to děláte, když vás to nebaví? Já byl slušnej, snažil jsem se být milej, by to hrozně bolelo. A pak jako byli takový to a sestřička říká doktorovi, kam mu to dáme? No tomuto kam chcete? Tak mu to vrátila, bylo vyřešeno. A přestalo to bolet? No pak jo, No pak tak bolela ta rána. Tak to dělají. Já bych chtěla doporučila, nebo vám, já bych doporučila místo toho, jako proč tu práci děláte, nedělejte ji, nebo když vás to nebaví, běžte někam jinam. Kdybyste jí třeba řekl, jako, ale vy máte krásnou, já nevím, náušnici, rtěnku. A tím ale určitě Tím já začínám právě, tím já začínám. A když vidím, že je furt kyslá, píp, říkám, tak jo, nebo do toho ještě něco vyřešíš s kolegyní a tak... No. Trošku jsme odbočili. Tak, já nechci skončit u nemocí. Veronika nám řekne, proč do toho šla. A jak se to tak stalo? To bylo úplně jako omylem. Já jsem neměla co dělat. Takhle opravdu to musím říct, no, že jsem neměla co dělat. Skončila jsem na té vysoké škole. Takhle vznikají ty realitáci dneska. Jasně. Nemají co dělat a chtít ty provize. No, dneska to bylo tenkrát. Tyjo. No to 20 přežívá, let, ale... teď v květnu to bude 20 let, tak to je fakt hustý. No, jela jsem autobusem. A nebyly mobily, nebyly. A to máš se smět, že nevíc autobus, ne? Že autobus Jo. A víte, co byl marketing tenkrát, jo? Já už jsem to někde říkala, no, anebo že nám na tom autobusu právě jela ta reklama, že jo, že prostě tam bylo ale to se nedalo přečíst zevnitř, to jsem musel vystoupit. Ne, to na té autobusové zastávce. No ale ten řidič tam poslouchal rádio. Bylo to v Mladý Boleslavi, já jsem tehdy nevěděla, jako jestli po té škole teda mám zůstat v té Boleslavi, už jsem tam měla spoustu kamarádů. A nebo jestli se mám vrátit jako domů do Prahy a poslouchala jsem rádio, co tam vlastně měl puštěný ten řidič toho autobusu a říkali tam, že jedna nově vznikající realitní kancelář prostě v té Mladý Boleslavi přijme jako tu administrativní pracovnici na prodej těch bytů. Tak já to zkusím a tam půjdu. A bylo tam docela jako dost lidí. A já jsem jako ten konkurs, o tu pozici, tak jsem to tenkrát jako vyhrála a je to 20 let. Tak vydá. Takže vlastně říkám tak jako omylem. Vlastně. Vlastně. Tak Prostě. ano, Klasika. tak to tak nějak přišlo a 2 roky jsem byla fakt v kanceláři jako kontaktní osoba těm lidem, kteří kupovali ten developerský projekt a potom říkám, tak co budu dělat? No tak tady zkusím zůstat na ten second hand. A ono to tak krásně plynule navázalo. Ještě nebyla nějaká jiná reklama třeba na jinou práci, že hledají pracovní pozici někam. Třeba. Jo, to už já jsem dál neposlouchala. Že byste třeba dneska v oby na pokladně 20 let. Mohla. No, mohla a bych... přišel by kucek jestli to nebaví, taky tak rozkladu. tak. No dobře, tak jo, tak. Takže takhle moje začátky, no. Ale tak každý nějak začínal. A teď, když takhle už teda, dobře, ty už to děláš dlouho, 20 let? 20 let už je 20 dlouho. 20 let teď v květnu, no. Tebe to baví, ještě si nedosáhl své 8letky. Tak jak poznám, ať už jako klient nebo jako konkurent, dobrýho realiťáka? Když třeba byste chtěli někoho zaměstnat a vzít ho k sobě, jak poznám dobrýho? No, On je tak, dobrý realiťák, no. Proto tady sedí. Takový, jako asi z toho člověka musím cítit ten náboj jako pro tu práci, to, že ho prostě fakt, jako když o tom mluví, tak mu jako září oči, nebo jak to říct. Prostě musí to z něj jako fakt sálat. To, jestli má nějaké zkušenosti nebo ne, si myslím, že teď časem jako nazbírá, no, ale spíš jako fakt v těch očích vidět tu jiskru, jako to, že prostě fakt ho to zajímá, ten obor. Já myslím, že i ty, jako pokud se ptáš na to z pohledu klienta, tak bych se určitě podíval dneska na sociální sítě. To já říkám, že je výstavní v podstatě jako... jako... tam si každý dává jenom klientský věci, ne? Ale Tomáši. Nenapíšeš tam prostě, každý druhý klient se na mě stěžuje. Napíšeš, teď jsem prodal. A tak to máš zase na Google recenzích. To ty lidi dneska zase jako naopak, spíš tam píšou ty stížnosti, než ty jako pochvaly, jo? Takže tohle jako je celkem jako pošofovaný dneska, ale nebo na webové stránky a vidíš tam, kolik toho prodal, jak dlouho to dělá. A na těch sociálních sítích víš, jak prezentuje, jak to dělá. Můžeš vidět, jak tu inzerci, koukneš na nějakou inzerci
a vidíš, jestli dělá fotky, videa a další věci. Takže takhle bych si ho prostě otestoval. A mnozí lidé, klienti si mě takhle fakt jako testují. Dokonce některý znají, to jsem říkal v jiném podcastu s tebou, že znají všechny moje nabídky, koukají, kdy jsem to prodal, jak jsem šel s cenou níž a podle toho vlastně mě jako vybírají. Takže dneska Takhle si tě vybírá developer nebo člověk, který prodává svoji chalupu? i tak. No. I tak. U developera bych to asi jako chápal a věřil, ale skoro se mi tomu nechce věřit. Dneska jako jsou ty lidi, já mám teda velice jako fajn klientelu, bonitní, který prostě jako u toho přemýšlí a většinou je to o tom, že mám dražší nemovitost a chci k tomu najít někoho, kdo to bude hezky prezentovat. No a tak to musíš jako makléř mít prostě komplexní parametry a ten klient to fakt vnímá. Určitě to vnímá. No, dokonce jedna z klientek mi řekla, že si mě vybrala, krom toho, že si líbilo prezentace té nemovitosti, fotky, videa, další věci, marketing, taky jak se oblíkám. Jo, tak mě potěšilo, že ty lidi fakt vnímají jako různé věci. Ještě dneska chodí realitáci normálně v kvádru, nebo takhle Určitě. můžou normálně jako ty. Můžou taky tak, můžou takhle. Je to, Asi je to jak o té chodíš ty? nemovitosti, kam Když jde. ti to paní pochválila, tak jak jsi tam byl oblečený? tak to jsem zrovna měl... Nebyl oblečen. Jo, tohleto, no tak to samozřejmě. Pardon. Taktika Veroniky Wagnerové. Jsi měl vyzkušenost, že? Zrovna. Proto k ní chodí hlavně chlapy. Ale já jsem zrovna měl sako, triko, džíny. Vždycky slušně určitě, vždycky prostě prezentuješ tu nemovitost, pracuješ v podstatě s velkým objemem peněz, ale já říkám, hodně realitáků i mě, i Verči se ptá, jak se oblíkat. Já říkám tak všem, aby bylo příjemně. Jo, samozřejmě, když si dáš asi nějaký jako plážový triko a dáš si k tomu nějaký žabky, to asi úplně není ono, ale každý ten realiták by se měl cítit vlastně jako dobře. Už je pryč doba těch sák a půjčených hodinek a dlouhých prostě nevhodných obleků. Prostě tak, aby hlavně tu práci dělal poctivě a dobře. Na mě teda působí oblek, když má někdo oblek s kravatou, je to divný. Je to divný. přežitek. Prostě nejsem-li prezident, nebo někdo takovejhle, tak proč bych jako chodil v kravatě? Že jo? Řekni to jako asi žena. tu kravatu asi už ne, no. A představím si jako nějakou fakt drahou nemovitost za desítky milionů, tak asi to kvádro jako takový, jako kdyby tam měl být makléř, tak by to bylo možná fajn. Může být. Může být. Mercedes k tomu. Kravatu už bych mu sundala, to ne. Dobře, kravatu sundat. No a to je další věc. Jestli máš přijet prostě v superauťáku. Jo, tak to je velký téma. A nebo radši prostě jako oktávka v základu. To je skvělý téma. A to je skvělý téma všeobecně jako i v jiných odvětvích, No jasně, to řeší jak majitelé. ano. Verča jezdí v Mercedesu. No, ale mě No, to je bez product placementu, jenom chci říct, jo? Já ve Fordu. No jo, ale Dělnický auto. jo, No. ve Fordu, ale je No, větší v než ten jakým? autobus, Ano. s kterým dlouho nejel. Tak, No. tak. Uhlíková stopa hrozná. No, ale já si teda myslím, že tam je rozdíl mezi mužem a ženou, makléřkou, protože mám teď taky čerstvou příhodu, že jsem přijela a jako schválně jsem zaparkovala dál teda, jo. A já nemám žádný jako auto, který by na první pohled jako zřvalo, prostě černý. Mercedes. Prostě černý SUV. Prostě Mercedes. No. A zaparkovala jsem schválně jako dál teda, jo. A přišla jsem tam, dobrý, prostě nějak slovo dalo slovo, pozdravili jsme se s tou klientkou a ona mi říká, já jsem hledala jako šedý SUV a já jí na to říkám, ne, já mám tamhle jako černý a zaparkovala jsem dál. Střih prostě a pak jsem se dozvěděla zase jako od někoho jiného, že říkala, jsem přijede na machrovaně a říká mi tady, že má jako černý SUV, aby se neposrala. A já říkám, no ty jo, tak já jsem to říkal. ani, no, já si prostě, jo, a teď je ta hranice teda, jo, já když vlastně v té Mladé Boleslavi bych si mohla pořídit nějakou oktávku To by se to slušalo, ano. a bude možná dražší než ten Mercedes třeba, ale bude to v pořádku. Bude to prostě oktávka, no. Bude to oktávka. Šedá barva, bílá možná nejlepší. Ty jezdíš tím traktorem velikým, ale zase je to prostě velká reklamní plocha a může se na tom dát hodně velká reklama. No, přesně tak. Proto to A může na pole, může na stavbu, může kamkoliv, prostě no limit. No. Ale já cokoliv dělám, tak se snažím mít promyšlený. A opravdu klienti, kteří si tě najímají, tak podle mě ty auta jako neřeší. Jo, prostě chtějí mít šikovnýho makléře, k tomu prostě
když prodáváš drahou nemovitost, Jasně, tak když přece prodáváš nechceš nemovitosti před felicí. 20 Teď to vejš, nemyslím no. špatně, jo, prostě, No. nebo ať nemenu auta, prostě vošklivým špinavým autem. No to prostě nechceš, jo. Prostě si říkáš, to asi něco divného, jo. Chceš úspěšného člověka, aby ti prezentoval, jak jsem říkal, tu nemovitost. Takže já si myslím, že klienti, s čím jakoby jsme přijeli, nemají úplně problém, jo, ba naopak. Ale někdy mají problém jakoby ty klienti, kteří tam jdou na ty prohlídky, jakože jsem minulý rok přijel Bavorákem a na jednu jedinou prohlídku za celý rok. Ten klient to koupil a já jsem se potom dozvěděl od majitele, že se nějak potkali a ptá se ho, proč má tak drahýho realiťáka. A já úplně mi to volal, že jsem za to samozřejmě rád, říkám, jak jako drahýho realiťáka? No, když jste přijel tím Bavorákem. Říkám, no to je 10 let starý auto, to už má dneska hodnotu pár set jako tisíc. No, Vypadá je to to hezky, ale je to Bavorák. Tak to je stejně jako Mercedes. Je vlastně jedno, jestli člověk přijde malým Mercedesem, velkým, furt je to prostě Mercedes. Takže já myslím, že klienti to neřeší a řeší to někdy ty prostě zájemci a závistivci. Klasika. No ale je to tak, že prostě trošku se to řeší, viď? Trošku jo. Chlapi. Podle mě chlapi. Jo. Mě překvapilo, jak jsi říkala, že ženská to řešila. Co? Ženská. No tak to ještě možná víc. Jako. Jo? No ženská ti sede, že jo, hodinky, kabelka, auto. To už je mezi dveřma třeba všechno špatně a je to odepsáno. A je to odepsané od začátku. Ano, je to tak, no. Tak je to kus od kusu, když prodáváš 2.1, no tak prostě vemeš auto B, jo, a hodinky necháš doma. No, a když prodáváš prostě barák za 20, jak jsi to říkala, že byl ten, co si podepsala teďko, že byl, ty jsi to tak jako hezky řekla, že byl Specifický, ne? Specifický, ano, bylo to takové specifické. Takže když prodáváš specifickou za 20... Je pravda, že majitel A, měl před domem 3 Mercedesy. Jo, já jsem tam přijela a klient přijel Mercedesem. No tak. Takže jsme si to hned v bylo úvodu takové pochválili setkání, vozy, kluk se takže to bylo uzavírá. velmi přátelský. Takže dobrý, jako. A když přijdu s tím svým Fordem, tak je to vlastně pro všechny jako černý pick-up. A kdo tomu rozumí, tak zase to má ten motor a tohle, takže ono to je takový jako chytrý celkem. No. Dobře. Tak jsme probrali auta, můžeme mít i nějaký jako autopodcast. Ne, zpátky k tomu, jak vlastně odepsáno je nejen v práci, ale občas to přijde i v životě. A ty lidi, a ty jsi to tady zmínil, že je to často tak, že právě ty lidi třeba se rozvádí, když prodávají nemovitost, nebo je tam, že jo, nějaký dědictví, takže jim teda krátce předtím někdo zemřel. Jsou to jako často nejen veselí, že prostě teda jsem zbohat a kupuju si nový barák, nebo že jsme se oženili a kupujeme. Jsou to ty smutný okamžiky, kdy lidem vstupujete do života a jste součástí těch příběhů. Jak se s tímhletím člověk vyrovnává a jak to jako ovlivní ten biznis? Já měl minulý rok fakt jako velký procento rozvodů a ten biznis to jako ovlivňuje tím, že ne vždy jsou ty strany ve shodě. Na začátku třeba jo, pak jsou docela překvapený, že se to fakt jako už začne nabízet a já to chápu, je to fakt jako nepříjemný, když ten barák koupíš, vypepláš si ho, to je prostě vždycky velká věc, jo. Nebo uděláš rekonstrukci bytu, dáš do toho kus jako srdíčka a pak najednou přichází fakt, jako že už někdo chce to koupit, jsou prohlídky, tak najednou jedna z těch stran už jako trošku začne tak jako lehce jako couvat a pak to cítí, že už je takový jako lehce nepříjemný. Někdy jsou třeba prostě kyselí na prohlídkách, v telefonu, neberou ti telefon, je to takový Ty prostě... lidi jsou na prohlídkách? To si myslím, že je tvoje práce. No, přidávají ti ten byt třeba. Víš, jako, že ti přidají byt, klíčky, jo, a už jsou takový, jako, že ne úplně jako, cítíš to z nich prostě, jo, třeba se snaží, ale cítí to z nich. Takže prostě průběh toho biznesu není úplně vždycky prostě jednoduchý a příjemný. Jo, když někdo něco chce koupit, prodat a je to všechno sluncem zalitý, tak je to prostě bomba. Jo, zvedají ti telefon, píšete si non-stop a ten deal je krásný. No, Píšete si non-stop paráda ve 3 ráno. No, jasně, no, tak jako klienti mi některý volají v neděli ve 12:00. V poledne? Ve 12 v neděli 00. Jo, večer. Ne přes den. No v poledne je to volá. A ptají se mě, ale ve neděli ve 12:00 a ptají se mě, neruším? Já ne, co by dělal v neděli ve 12? Ale dobrý, jo, já jako říkám, nemám s tím problém, tak řeknu, voláme si za hodinu a jede se dál. Jo. Tak já zase chápu, já jsem jako ve všech těch biznisech jsem dělal hodně jako služby pro klienty, takže si myslím, že mám cit pro ten pro klientský servis a já zase chápu, že kdy lidi můžou řešit tu svoji nemovitost, no když mají volno a to je kdy, to jsou víkendy a po práci, takže já jim to nemám vlastně jakoby za zlý, jo, prostě chápu to.
Chápu to. No ale já jsem se chtěl zeptat, jestli se ti to pak jako nepřelejvá do života. Jo, když vyslechneš všechny možný tyhlety jako nepříjemný příběhy, smutný příběhy, jestli pak jako člověk zaklapne ten diář a Jo, už tak, si zase doma. tak samozřejmě po tom hovoru, co někdy prostě ta jedna strana jakoby mluví ošklivě o té druhé straně, protože tamhle ten to a s tou, tak samozřejmě máš trošku hlavu jako pátrací balón, ale já umím to prostě řešit. Já dost často sportuju, chodím do fitka, na padel, takže já to umím prostě vyřešit tak, aby rodina a můj osobní soukromý život do toho nějak nezasahoval. Ty jsi hodně mluvila o těch příbězích, tak dotýkají se tě ty lidský příběhy? Právě, že jo. A to zase mi jede do hlavy, že je tam rozdíl mezi asi tou ženou a mužem, protože já to teda jako řeším v té hlavě hodně, no. Hodně a Fakt, jo. Neumím to jako zaklapnout a často to nejsou třeba jenom rozvody, mám tam teď prostě si fakt vybavuju právě i úmrtí v té rodině a tak a to si beru jako extrémně osobně. Takže fakt to s nimi jako prožívám víc, než by asi bylo zdrávo. No a teď pak to prodej. A pak jim ještě máš zavolat, že budou muset jít od půlniče dolů, no. No, tak je to těžký, no, ale prostě to k tomu jako patří, to už potom je jako přidružený k tomu, ale fakt mě to jako pocitově mnohdy i zraňuje. Nejhorší klient. Nemyslím konkrétního, aby si řekla Frantas Boleslavy. Ne, myslím jako model klienta. Jo, model. Ten, co neví, co chce asi, no. Ten prostě, To si který dobrý, furt nemůžu nutíš, co potřebuješ. No. Rok a půl mi leží barák, tyjo, tak pojď. No, ale oni v ten moment ví, co chce. Jo, takhle. Jo, to se domluvíme a pak je to všechno jako jinak a tak s takovýma lidma se pracuje fakt těžko, když nejedeme po té domluvené linii. No, takže za mě rozhodně jako klient, který neví, co chce. To je ženský. Za mě já si nemám jako konkrétně jako nějakého nejhoršího klienta, mě spíš mrzí někdy jako nevděčnost klientů, kdy opravdu jako makléř udělá fakt někdy úplně jako psí kusy, jako typu chceš prodat barák a zjistíš, že si ten barák koupil a půda třeba není skolaudovaná, ale je to jako obytný prostor. Tak ty jako matador víš, že když to zrekolauduješ, což trvá třeba několik týdnů, nějaký měsíc, tak najednou ta půda se stává obytnou plochou a najednou je to vlastně jako dražší. Tak ty to všechno zařídíš, projektanty a tyhle věci s tím spojený a ten klient nakonec řekne, no tak dobrý, tak vy tady máte tu provizi a vlastně ti za to neřekne ani jako děkuju a myslí si, že ta provize je vlastně úplně všechno, jo? Ale makléř mnohdy dělá třeba i věci, co by jako nemusel, je tam něco navíc a tak to mě vlastně jako zamrzí, jo? Že ten člověk pak třeba požádáš o recenzi a vlastně už si myslí, hele, zaplatil jsem ti, tak neotravu. Tak to mě vlastně mrzí, že já mám většinu klientů takový jako fakt dlouhodobý vztahy. I potom, co to prodají, mě pozvou na kafe, na grilování, vidíme si, voláme si, což je skvělý, protože potom zase někdy mě dají doporučení, chtějí něco prodat, tak se na mě obrátí. A pak jsou takový občas pár se najde během roku, kdy jsou takový jako lehce potom, možná jsou jako zahořklí, že vidějí nakonec tu 100 000 provizi, ta tam prostě je. A řeknou si, ty jako fakt dostal tolik. A pak vlastně na konci řeknou, tak asi jako jo, jsou takový, jako, tak to mě jako mrzí asi, no. Jo, tak to navážu na ten příběh, jak jsem říkala, že ta paní byla nespokojená, že vlastně s tou rychlostí, tak ještě pak jako napsala, že vlastně jsme za to měli jako nemalé peníze, což... Byla recenze. Ona mi to napsala do soukromé zprávy, protože mi prý nechtěla kazit veřejně. Teda. Jo. 3 větičky. No, takže... Takže jsi vzala nemalou provizi, o který od začátku věděla. Ano. Za skvělou práci. Ano. Pak ještě si to prodala velmi rychle, což na začátku chtěla. Prodala jsi to za cenu, na který jste se domluvili. Ano. A podotýkám, že ta provize nebyla zas tak velká. No ale historek není nikdy dost, tak pojď s historkou. Neboj se. No napadá mě navázat na tu nevděčnost. Já jsem pronajímala tekon dům za ne úplně malý peníze a já nevím, jak to máte vy, Tomáši, když pronajímáte nemovitost, ale tu provizi hradí ten, kdo si ten dům pronajímá, jo? Nebo tu nemovitost, takže ten klient, který přichází jako nájemce. A ta majitelka, teda jsme se domluvili na spolupráci, našla jsem jim poměrně v krátké době za hodně peněz prostě nájemníky, bylo všechno super, já jsem si žila v tom, že prostě všechno je domluvený, všichni spokojení a nechala jsem jim dům ještě jako vymalovat, domluvila jsem jako věci, které byly nadstandardní, právě že
navazuju na to, že je někdy potřeba udělat jako víc, než je v rámci teda té provize. A pak došlo jako na přepis nějakých energií prostě a taková třešnička na dortu, tomu říkám, to už je jenom takový závěr. Paní majitelka tam nebyla spokojená jako s dobou, jak dlouho to trvá, což už já neovlivním, jak ty dodavatele těch energií si to mezi sebou přepisují. A ona na mě do telefonu prostě křičela, já jsem si tě prostě najala, takže ty teďko jako koukej, prostě to zrychlit celý. Jo. A já jsem fakt, jako mě bušilo úplně srdce a říkala jsem si, tohle jsou jako přesně ty momenty, kdy třeba mám chuť jako toho nechat. Takhle málo stačí? No ono už to není málo právě, jo. Ono už to řemeslo, jako... Kdy dojdu do bodu, že si říkám, jako já jsem odepsaná. já se cítím být odepsaná. No. Tak snad ne. Ne, To pak by byla naskočím škoda. zpátky, ne, Dobře. dobrý. Hele, aby jsme to nějak vedli ke konci, protože čas kvapí a chceme se potkat zase příště a nechceme mít všechny historky vystřílený. Pojďme tak zkusit se zamyslet, jo? Co by mohlo být, a uděláme si takovou pravidelnou rubriku na závěr, co by mohlo být podpisem měsíce a odpisem měsíce. Jo? A teď se zamyslete úplně jako ve svém životě, kolem nás, prostě cokoliv. Průšvih a pozitivní věc poslední doby. Začne zase Tomáš, protože holka má víc času na přemýšlení. Ne, že by ho víc Mě už tam potřebovala, najíždí, ale- mě už to najíždí. Jo, tak mě najelo podpis. Tak pojď Budeme podpis. mít psa. Doma. Ježiš, my asi A tak. to je velká životní... Jo? To je velká Jsem vás životní inspiroval. změna. To je mega. To je pravda. To je obrovský. Bude velký nebo malý? Velký. Velký. No, já ty Velký malý jsou jako, lepší. No, ty já malý jsem jsou taky takový, velký. no. Zjistil jsem, že teda pes nemůže jezdit na pick-upu jako vzadu, jsem zjistil, což mě trošku mrzí. A to by se mu asi ani nelíbilo. No a právě, že ne, ale mě to přišlo prakticky. Já měl kombíka, který měl odvírací okno na těch pátých dveřích Jo. a to se psovi strašně No líbilo. já mám ten pick-up, jsem si říkal, že by to tam jako, že má hodně prostoru, prej, že ne. Hele, a i za mě, můj názor, že pes má být tak velký, že když ho chceš pohladit, tak se nemusíš ohybat. Jo, to asi bude, no. Takže to asi bude. to je jako rozumná velikost psa. Dcera vlastně říkala 5 let, že už chce psa. Já říkám, ne. A pak teď jí bylo 10, já na ní koukám večer, když usínala a já říkám, tyjo, jak dlouho tady vlastně jako ještě bude jako pro mě ta holčička bydlet s náma v domě a říkám, to už moc vlastně není let před námi, že to fakt letí ten čas, tak bude pes. No, tak to je jako velká životní změna, tak to je asi podepsáno. A odepsáno, já nic nemám, já jsem Bude pozitivní. pes. Jo, Podepsáno. odepsaná bude podlaha. Podepsaná podlaha, dveře, kozačky, Ona dovolený. říkala, že ne. 5 let mi říkala, 5 let. Říká, nic není problém. Nic není problém. A tak to už Nic víte, ne, není že my problém. někdy tak jako Nic není lžeme trošku, aby jsme vás Aby chlapi jsme to jako, dostali tím no správným směrem. jasný. No, vidíte. No. Tak to jsem smutný. Závěr jsem smutný. No, tak máš No, ty nějaký pejsek. podepsáno, odepsáno, poslední doby velký. Asi teda, jako, ale to nechci se opičit, jo, ale my jsme došli k malému pejskovi. Teda. Chyba. Ale to nejberu jako životní nějakou tu. Pro mě mám tam trošku, teď mi najíždělo do hlavy jako odepsáno, protože mám období, kdy jako jsem se do té práce jako hodně ponořila. Ale děti už jsou trošku jako větší a už prostě teď jsem založila i jako realitní společnost a tak se posouvám jako. A dostalo se mi na papíře napsáno, že maminko jako měla by si s námi trávit více času. No, Tak to je tak, hrozný. no, to je pro mě jako, to je hrozný. To je hrozný. Bylo mi to líto. No. Takže to je, on se směje, no, jo. jako A jdi to je domů, jako životně no. odepsáno, jako. Ale pojedeme na výlet, bude to podepsáno, bude to dobré. No ale velký výlet udělej. No, okay. A ne, že to bude výlet na Mladoboleslavsku, že to bude, Na Malcháč. Já miluji machač. aby si tam nevokukovala nějaký Jo. reality, co se dá ještě prodat, koupit. Jo. Ne, ale ne, pozemeček, ne. dobrý, No. zapisu. Ne, ale jako bylo to takový, jako, že si člověk uvědomí a já si myslím, že si dětem jako hodně věnuju, že se snažím jako odmala. Jako Toho není nikdy dost. Toho není nikdy dost, přesně tak. A blbý je, že až budou v pubertě, tak stejně Už budou jsou nespokojí. právě, no, už píše ty dopisy právě, že... No, když si v pubertě napíše takový dopis, to je hezký. Tak to No. je zase dobrý. No. To je super. To je vlastně jako vítězství. Jo, je to to by bylo miláč. jako podepsáno. Jo, tak právě. No, je z toho jasně. podepsáno. Ne, tak pokud jako děti v pubertě chtějí, aby rodiče s nimi trávili víc času, tak to je největší vítězství. On to možná to i ano. myslel jako přítomnost, jako hlavou, že často, jako já dbám na to, aby jsme třeba každý den fakt musíme sedět společně u večeře, povídáme si, nebo hrajeme nějaký hry a tak, to je jako opravdu tak, jako, přesto nejede A tohle vlak. všechno stihneš?
No, tak to máš rozmazlen děti, protože to si s nimi doma dost. Jo, já říkám, já se jim fakt jako hodně věnuju, ale on to myslel tou hlavou. On mi něco říká, Takže vy jste u večeře koukáte do telefonu. Nekoukám, to ne, máme zakázáno. Ale hlavou přemýšlíte o jsem tom, opravdu jestli jako to jinde. správně To. A je nacenila. zajímavý, jak ten 15letý to pozná. No, to poznají menší děti, no. To pozná i partner. Tak, můj plesk. Jo. Já to A on je možná rád, že jo, já nevím vlastně. No, ale on člověk, já to znám, když jsem jako opravdu rozjížděl třeba barbershopy, tak jsem fakt makal hodně. A já jsem byl doma. A to se mi zrovna narodila dcera, tak jsem si říkal 3-4 hodiny fakt chci být doma. Ale tou myslí jsem byl někde v té práci a ty lidi to prostě cítí. Jo. No a ty čerstvě narozený je to zase jedno. No a té partnerce ne. Tam by to říkala. To je zase takhle, partnerka, když má Je rozmazlená. když má čerstvě narozený dítě, jo, tak tam má hlavu úplně, Ale tam má cítí to. takový guláš, že Ale ty cítí to to. vůbec neví. Nějaký city tam asi jsou. No ale má to všechno kompletně. To se stanou strašné věci s těma ženskýma, ne, když to... Jo, já nevím. No jo. Ne, já Asi měl jo. třeba kolegyni v rádiu. No. A ta prostě říkala, nic, 6 nedělí a vrátím se a hned pracuju dál. No a To ne. už má si 6 No. dítě. Už se nevrátí. Jede prostě hrozný bomby a ono to je taky dobře. Je to nádherný ten život. Hele, ať si máme příště zase o čem povídat. Já bych se chtěl dostat ještě k realitám od dětí, ale můžeme udělat vždycky takovou jako meziporadnu, jak žít s puberťákem a přežít a můžeme si popovídat o tom, kolikrát jsme kdo byli na koberečku v ředitelně a jaký máme průšvih s puberťákama. Jsme byli, jo. Jo? No, když tak máme hezký téma na příště. Já jsem moc rád, že jsme si povídali nejen o tom, jak prodat, koupit, ale že jsme se dostali k těm příběhům, protože ty k tomu patří a ty z toho dělají to, co nás baví. Tak děkuju. Já taky My děkuji. taky děkujeme. No a vám děkujem, jestli jste dokoukali až sem a věřím, že jo. A budeme strašně rádi, když nám taky napíšete nějaký komentář, protože my bychom se pak chtěli dostat právě k tomu, co budete psát vy, na co se vy budete ptát a my si o tom budeme povídat a třeba vás to bude o to víc bavit. Tak díky, že jste se dívali. Mějte se dobře. Mějte se Ahoj. skvěle.